To je mimo. Hej, ani co, hadí co, ty jsi posrala. Víte co, já vás rozdělím, nechte se být, jak vám obou vylískám. Jo, Nic nejsem Radegast. tresteju. I tebe. Mě taky, Zbičuješ mě, jo? Na co mám počkat, Radegast? Já si nikdy nezačkám. Protože jsem běhna. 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 Já ryby rád. Jak mu nerozumí, ale v pohodě. Cože? Máha. 13 a říkám to naposled. A pak tě tady odbloknu nějak. Půjdi spát. Můžu ti blokovat. Přijďte. Ale mě nebudeš blokovat, já jsem tvůj miláček. Ne, Nejsem? jseš. Ta ironie. To je hrozný. To je hrozně jsi ironická ke mně. Že ti mám Radegast ráda jenom z kamarádství. Ale Lukáš už mám ráda víc. Já nejsem piča, víš co, já si bloknu. Já. To je sexy. Kde ti to říká? Na Facebooku? Je to zbytečný, vole. No, tak. Vojta Vodná, Stesy. Myslíš, že mě ještě zbořil chce? Možná zbořil. Vy dva. Já už ne, já to seru. Je to zbytečný. Tak víš co, čau. Hej, to je dost. Tak to je tvoja chyba toto. Ne moja. A myslíš, že já za to můžu, že mě všichni chcou? Nemůžu. Já také to nemůžu, že dám přednost tobě před ostatníma. Cože? Taky to nemůžu, že ti dám přednost před ostatníma. Já bych mohl mě dát starší, vole, než seš ty. Jo, tak víš co, tak si měj. Čau. Ale fakt, já ti nekecám. Ale víš jak prostě. Měj. Cože? Tak si měj starší. No však jo. Když tam je sereš, tak jako to chceš potom. Já bych se to klidně počkal, ale tak když ty máš ty svoje klučiny, tak jako... Však víš co, si naser. Naposled ti to říkám. Jako smůla, no. No však si jo, však tvoje. Tohle, jaká je moje smůla? Že nevím. Že jsi dělal z mě prdel, to je pěkný. Jo, brečí. Hej, víš co, dobrý ty vole, rád jo. ona může to říct, vole, já to nesmím říct, vole, to je hrozný. Co? Brečí. Cože? To je vtipný. Au, ty vole. Co děláš? Bolové.
Já s váma končím, hoši, končím. Proč se mnou? Protože mi děláte na schvál, vy nemáte mě rádi ani jeden. Otoč se na sebe. Ne, Dělej. Ty vole, ty vole, já tě mám rád, vole, ty tady vole plácaš vole nějakých svých vole těch, kdo tě chce, vole. a ty jste Mě to nezajímá, vole, kdo tě chce, vole. Prostě tě chci já, to vole. Ale- Já jsem ti řekl to, co řekla ty mě podobnýho. Což je pravda, jako. Tak jako, ty jste jako zlobíš jako za to prostě, když já ti řeknu něco, to, co řekla ty mě to sami.